Takže 90 kg bude pro Lubomíra Švaňhala Krnov. Potom nastoupí Dominik Konečný, svítavý, a připravit se může Roman Dvořák, taktéž svítavý. Vše připraveno pro Lubomíra Švaňhala. Takže bohužel čas vypršel, tudíž pokus nemůže být. Jednak možná ani časově to závodu nestihl. Takže zvýšíme na 90 kg Dominiku Konečnému. Svítali. Činka připravená. A po něm nastoupí Roman Dvořák a připravit se může Jan Bory. A bohužel pokus je to neúspěšný. Podle karet někdy je to vyplačováno. Nemohlo to být. Takže 140 přistáváme Janu Hory Staňko. Tady nastoupí Milan Štěpaník, Praha. A připravit se může Miroslav Srb, aby z Praha. Vše připraveno Janu More. Tak.
a pokud úspěšně. Takže 150 ročník chystáme do rozhledu se mnou, aby z Praha. Thank you.
takže bohužel. Pokus úspěšný, 155, Milan Štěpánkový, chystáme z APISu Praha a jeho kolega Milan Strc se ho bude následovat. Dále se připravovat může Lukáš Roubník s Sedlčanem. Vše připraveno na stupě Milan Štěpánkový. A bohužel pokus je to neúspěšný. Takže 160 kg pro Miroslava Stepa, aby z Praha vystáhne. A po něm nastoupí Roubník. Díka, vystáhne. Takže bohužel pokus je to neúspěšný. Takže 160 kg ponecháme Lukáši Roubníkovi. Po něm nastoupí ke třetím pokusu Lubova Švaňha a připravit se může Dominik Konečný. Pokus platný. 100 kg ponecháme Dominiku Konečnému z Italii, po něm nastoupí Roman Dvořák z Italii a připraví se Jan Mourinek z Taňko. Thank you.
Pokus to byl úspěšný, 147,5, Jan Moren, chystáme Staňkov, po něm nastoupí Jan Štěpán, aby z Praha, připravit se může Jaroslav Srb, taktéž aby z Praha. Takže ještě jednou pokračovat budeme 14 hodin 5 minut. Děkuji.